Václav Klaus je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Předseda hnutí Trikolora, aby bylo jasno, ještě pořád předpokládám, i když, pane Klausi, jsem slyšel, je to tak týden 14 dnů, že byly hlasy uvnitř Trikolory, abyste byl exkomunikován v uvozovkách. Co se přihodilo? Ale tak celkem asi nic, tak pár lidí, kteří se nedostanou na kandidátky nebo nějak oslavili v těch krajských soubojích, to neslo těžce, takže na to mám jediný komentář. Za prvé je dobře, že lidi se o ty místa ferou, to je vidět, že tomu věří, že Trikolora bude úspěšná. No a na druhou stranu my postavíme 14 kvalitních krajských kandidátek. V Liberci došlo ke změně na postu předsedy, v jižních Čechách teďka Fátek obhájil Fandalivor Uhlíř, to je místo předseda Trikolory, velice suverénně svoji pozici, takže normálně fungujeme. A ta strana jak je nová, tak trošku ty lidi jsou větší srdcaři a občas jdou do nějakých médií něco povídat, ale to je tak asi všechno. Jak se toto u tak mladé strany řeší? Je na to nějaký media maker, který... To je spíš taková jako zkušenost a zvyklost. V těch větších stranách jsou lidi většinou zároveň poslanci nebo nějací senátoři nebo starostové, tak jsou trošku jako klidnější. My to nějak moc neřešíme. Strana samozřejmě pokračuje, chystá se na ideovou konferenci 20. března a chystá se do voleb, takže to je můj úkol. Já na to mám mandát 93% delegátů sněmu a proto tu stranu budu vést samozřejmě. Existují nějaká nová zajímavá jména, která zatím neznáme ve spojení s Trikolorou a překvapí nás na těch kandidátkách? Tak já si myslím, že určitě, akorát chceme to jak si prezentovat až toho 20. března, no a taky není tajemství, že se vedou široká vyjednávání napříč politickým spektrem se stranami, jako jsou soukromníci, jako jsou svobodní a další, protože bychom chtěli združit všechny ty zdravé síly, kteří jak si brání ty lidi, kteří z ničeho dělají něco, zaměstnávají jiní lidi a vlastně drží tuto zemi, takže myslím, že je velká snaha, aby jsme netříštili síly a postupovali nějakým způsobem jednotně. Dobře, pane Klausi, ale my přece obavíme, že ve chvíli, kdy postavíte koalici s někým, tak vám skočí o něch pověstných 15%. No ano, to taky se nemůže dát do koalici, ale o nějakou podporu nějakých subjektů. Věříte na toto? Funguje s podporou toho a toho, s podporou toho a toho? Tak myslím si, že je dobré ty síly spojovat, ne rozdělovat, takže nemyslím si, že to je to nejdůležitější v celé té volební kampani, ale je to určitě dobrý signál, že jsme schopni se domluvit a že třeba předpokládám určitě ze stranou soukromníků budeme nějak postupovat společně. Strana soukromníků určitě, to už ostatně jsme viděli, myslím, že ve Zlínském kraji, že to tam zafungovalo, ale mě by speciálně zajímalo, jak to vidíte se svobodnými, protože to je přeci jenom strana, která nemá žádné velké preference, ale nějakou dobu už tady je. A vypadá tak, to, že by to mohla, promiňte, počkejte, já to dořeknu, prosím, že by Trikolora mohla svobodné polknout takzvaně. Já myslím, že tady jde o folikání, mě jde o věc, mě jde o záchranu kapitalismu a svobody v této zemi a budu na tom spolupracovat rád s kýmkoliv. Ta obava u části svobodných jako z nějakého folikání tady určitě je. Na druhou stranu s panem předsedou Vondráčkem jednám pravidelně. Myslím si, že by určitě nějaká ta naše společná kandidatura byla ku prospěchu věci a takhle tímto způsobem to směřujeme. Oni samozřejmě dostávají nabídky od ODS a podobných stran jako finanční, víceméně jenom, aby jako nám to zkazili, ne, že oni by je někam chtěli, ale to je takový běžný politický boj a uvidíme koncem února, k čemu to všechno dospěje. Pane Klausi, řekněte, znamená to, že v těchto věcech s kým, jak, s podporou koho ještě není rozhodnuto, ale co rozhodnuto je, aby bylo jasno, nebude to koalice, ať se jedná o kohokoliv? No tak zítra snad zasedá ústavní soud, jestli se nefletu, který v tom možná udělá nějaké změny, takže uvidíme, k čemu dojde. Kdyby jsme brali současný stav, tak to rozhodně koalice nebude, protože myslím, že i pro ty velké strany těch třeba 15% je strašákem, takže natož pro nás. My tento pořad natáčíme v pondělí 1. února a teď o uplynulém víkendu jsme pozorovali jakési námluvy sociálních demokratů se stranou zelených. Co si o tomto spojení myslíte? Je to věc, která může sociální demokraty zachránit? A ještě k tomu, případně sociální demokraté jsou pro vás parťákem do debaty?
Tak sociální demokraté zasedají ve sněmovně, čili většinou nějak hlasujeme, většinou opačně tedy, každý naproti sobě, občas taky z FOLU, když šlo o zachování maturity z matiky, tak myslím i dokonce poslankyně Valachová hlasovala s námi teďka. Myslím, že i když šlo o to otevřít školy, aspoň pro třeťáky, co nejrychleji deváťáky, maturanty, tak zase někteří teda sociální demokraté hlasovali s námi, ale jinak ty naše politické programy jsou diametrálně odlišné, tam to nehrozí. A co si myslíte o tom, o těch zelených sociálních tedy? No tak je to taková evropská strana socialistická, ty zelení, že jo, to jsou ve svod rudí navrh zelení, tak to se myslím nějak ideově jim jde hezky dohromady, takže určitě to má nějakou logiku, ale není to jako otázka pro mě, já jsem to nikdy nevolil, tyhle směry nepodporoval, takže přeju všem dobro, všem lidským bytostem, ale to je tak asi. Já se ptám na tu politickou praxi, jestli to vidíte tak, že to může sociální demokracii zachránit. Tak já nejsem politolog, netuším, sociální demokracie vsadila na to, že minister Hamáček tak nakupuje vodní děla za 100 milionů a snaží se jaksi být takový ten nejrazantnější v nahánění lidí, kteří jdou na procházku a bojí s covidem, tak to je nějaká jejich strategie, jak jim tomu pomůžou zelení, to netuším. A říkám, já je nevolím, mám to v té hlavě úplně nastavený jinak, takže nedokážu odhadnout, jestli se to někomu hodně líbí, nebo málo, nebo středně. Mimochodem, velmi krátce slyšel jste, jak to vyjednávání zelených a sociálních demokratů komentoval v rádiu prezident Zeman. Aforismem pana Čapka, že kuře a slepice uzavřeli pakt o neútočení a čeká se, co na to řekne jestřáb. Tak myslím, že to je docela víc výstižné. Nevím, tak my se snažíme, aby my jsme se dostali víc do médií, aby jsme to, co hájíme, doručili lidem a jakoby, i kdyby jsme měli 60%, tak se nebudu jako určitě pošklebovat nějakým jiným subjektům. Tak a jdeme k tomu tedy, co hájíte. A začněme otvíráním škol a případně se pojďme pozastavit u těch lyžařských areálů, protože to je teď velké téma. Tak školství, to je věc, které rozumíte, ke které se často vyjadřujete. Jinými slovy, kdyby to záleželo na Trikoloře, otevřete školy tak, jak jsou se vším všude? Tak ze všech poznatků, které mám, otevřu. Já to například se nevyjadřuji ke školství, já jsem asi 23 let byl učitelem a 17 let ředitel školy, takže jakoby jsem od fochu, jo, tak jako kdyby jsem byl, já nevím, dále myslivec 30 let a vy jste říkal, že se často vyjadřují k myslivosti, jo, tak je to to je nepodstatné, zapomeňte na to, ptám se na otvírání škol. No tak evidentně, protože upřímně, když budeme sledovat i třeba mimo lidí veškeré živočišné druhy, tak mají dva základní půdy, aby zachovali rod. Jeden je rozmnožovací, ten asi komentovat nebudeme, ten si to až po desátý vysílá. No a ten druhý je výchova té mladé generace, aby byla soběstačná. Čili ty tygříci se učí plížit, lovit, já nevím, s tou maminkou. A teprve, když to dosáhnou, že to dokážou sami, teprve tehdy je ten jako rod zachován a ta populace nějakým způsobem prosperuje. No a my jsme taky lidský rod a prostě není možné obětovat ty děti, že už fáťáci za poslední rok byli 3 měsíce ve škole. Oni se učí plížit a lovit jenom distančně, což nefunguje, to si nebudeme zastírat. No a my nemáme žádná data, že nějak hrozivě nebo jak vůbec se to z těch škol případně ta nemoc šíří. My máme část dětí, které ve škole jsou, to jsou prvňáčkové, druháčkové, školka, a třeba fáťáci, kteří tam nejsou. A já jsem neviděl, jestli to vláda tají, nebo to vůbec nesleduje, že by druháčků bylo nakažených hodně a fáťáků málo. Jo? Pak by to dávalo smysl spočítat, že je to třeba, já nevím, 50 covidových lůžek týdně a jestli si to můžeme dovolit a jestli to není riziko. Ale my žádná taková data nemáme a je dost možné, že těch fáťáčků, co běhají okolo paneláku, a mají distanční výuku, je nakažených víc, no a na to se fakt dá říct jediné, otevřete školy okamžitě. Tady přicházíme v horizontu let o stovky miliard korun, když ta populace nebude vzdělaná, tak ta chudoba prostě vzroste dramaticky, čili to je jedna z nejdůležitějších věcí. Vedle tohoto lyžování je méně důležité, ale je to podobný nesmysl. Já bydlím v Eci pod Sněžkou, řeknu vám upřímně, když jsem se vracel, tak od Malý Boleslavy dálnice stála.
jo, v neděli večer, což jsou lidi z Harachova, ze Švindlu, z Pece, jedou z hor. Ty hory jsou plné, tam jde zafarkovat, lidi tam sáňkují, pijí, veselí se, spí na nějaký chatě u kamaráda nebo v karavanu. Všechno tam funguje, jediná výjimka je, že ty lidi, co tam žijí, z toho takřka nic nemají, ani korunu. Jo? Tak oni si ten alkohol přivezou a samozřejmě bobují a lyžují, jsou na čerstvém vzduchu, nevím, jestli tam nějak šíří nějak nákaza nebo něco, ale jako je to nic, jo? Tady 100 milion lidí denně může jít s metrem, ale dva lidi nemůžou jít na vleku spolu, jo? Já s dcerou. To je přece, jako, nemusíte být Einstein nebo epidemiolog čtvrté kategorie, abyste viděl, že to žádnou logiku nemá. Ty lidi na těch horách stejně jsou, koupí si ten rum teda dole v kubíku v obchodě a stejně tam se druží a jako nějak mluví spolu, jsou lidský rod. Lidi jsou takový, na rozdíl od nějakého ptactva, jak si... soudržný, pane předsedo, já se k těm lyžařským vlekům za chvilku vrátím, ale ještě zpět ten krok k těm školám. Domníváte se vy jako praktik, pedagog, muž, který vedl školu velkou a leco jste za tou katedrou, říká se tomu, že katedra, nemá to nějaký moderní evropský název, nemá, katedra. Tak muž za tou katedrou leco zažil, ten výpadek, i kdyby to byl třeba rok, protože on to za chvilku bude rok, že ty děcka nemůžou jít do školy. Může to mít nakonec někde nějaký hmatatelný problém, že budou ohodně, promiňte mi to slovo, nevím, jak to nahradit, hloupější, jo, ať, tak nevzdělanější. No. Tak klidně nevzdělanější. To české školství se dlouhodobě potýkalo s rozpadem hodnot, jo? Že se nic neskouší už pomalu, není matika u maturity, není tamhle to, ten jakoby tlak se zmenšuje. No a teďka už ani ta jedna z posledních věcí, která to držela, že ty děti teda musí být ráno ve škole, no tak to taky pominulo, takže skutečně čelíme jako rozvratu vzdělanosti, protože ta distanční výuka nefunguje. To vám krátce vysvětlím, kdyby totiž fungovala, no, tak by přece bylo naprosto logické propustit úplně všechny učitele, ušetřit stovky miliard korun a učilo by těch 10 nejlepších distančně, ne? To jako dává logiku, ne? To by tam ty učitelé nemuseli v těch zborovnách někde sedět a složitě sami se připojovat k internetu a něco povídat, ne? Tam by byl jenom nějaký lokální kontrolor výsledků testů a nějaký psycholog, ale... To si asi dovedu představit, jak by to vypadalo, to by byla jako čistá hrůza. Jo? Dobře, řekněme si teda, že rok nebudou děti nebo žáci moci chodit do školy, jak se to může projevit, na to se ptám. Co to je v praxi nevzdělanější? Jako? Tak upřímně, když mluvíte s lidmi, kteří někoho zaměstnávají, tak vám řeknou, jak čím dál hůřeji mohou nabrat někoho, kdo přímo přichází ze školy, než tomu bylo před 10 lety. Jo? Takže často se přetahují různí čtyřicátníci, pětatřicátníci jakoby z fraxí. No a ta úroveň těch škol, kde ty děti tráví čím dál více času, teďka je běžné, že studenti maturují ve 20 a podobně, tak je to jako zmarněný čas. Jo? To je, já nechci mluvit o těch tygříkách, jo? Ale to je jako kdyby ty tygříci nic nedělali, jako ten druhý rok, kdy se mají naučit skolit tu laňku nějakou, tak by leželi v trávě. No. Tak... Já vím, ale já se ptám na tu konkrétní věc, když teda připustím, že teoreticky, já neznám přesná čísla, že z gymnázia Pork jednou za 5 let se nějaký student dostal na Harvard, tak je teď možné, nebo dá se předpokládat, že nás čeká několik chudých let, že žádný Čech nebo nikdo tady z těch dětí se nedostane na Harvard? To si nerozumíme. Dokonce u takových nějakých těch jako špičkových škol a těch jakoby nejlepších a nejnadanějších dětí, tam ten dopad je relativně malý. To jsou lidi, kteří mají sami vlastní motivaci, mají obrovské rodinné zázemí a ta výuka nějakým způsobem funguje jakoby dál, ale bojíme se o tom, což je těch 80% té běžné populace, jo? Kde už je to trošku slabější a kde ta škola je instituce od Marie Terezie, která se snažila všechny dostat na nějakou úroveň, že umí číst, že umí psát, že spočtou procenta, aby se aspoň dokázali podat daňový přiznání a tak dále a tak dále. Tam jako dochází, ty nůžky se rozevírají, jo? V tom je ten problém. Jo. Ne o tom, že se jeden student dostane na Harvard. My si rozumíme, pane Klausi, ale já to teda zase tu otázku ještě položím z druhé strany a pak už jdeme na ty vleky. Jo?
velká skupina lidí, víme o nich, že třeba, nebo žáků, že neskončí na těch prestižních vysokých školách. Tam možná dneska nechodí do té školy spousta žáků a žaček, abychom byli genderově vyvážení, kteří do budoucna budou instalovat. To ještě nejste genderově vyvážení, ještě je dalších asi 30 pohlaví. No ne? Tak já jsem tak binární. Ale jakýsi náznak už tam je. No jako snažil jste se, snažil ale se. Jako neuspěl jste. A do budoucna z nich budou třeba kadeřnice, instalatéři, zedníci, zahradníci nebo moderátoři, taková ta jednoduchá povolání, která může dělat každý, tak bude jim ten rok chybět? Co instalatér jako prošvihne teď ve škole? Na to se ptám. Už si rozumíme? No tak, hlejte se, samozřejmě, když třeba nějaký ta zdravotní sestřička, od koho by se si radši nechala brát krev? Od nějaký té sestřičky, co se učí s tou injekcí distančně teďka, jo, ty mladý... Ne, ne, vy mi utíkáte z otázky. Vy teď se mnou manipulujete, pane předsedo. Jo, zdravotní sestřičku jsem nejmenoval za prvé. Dobře, tak moderátor. No. Řekněme instalatér, to je nejhezčí příklad. No tak, ta odborná výuka trpí samozřejmě hrozně. Jo, takže mu to chodí, bude chybět. No bude mu to samozřejmě chybět, no, tak ty lidi potřebují s tím vercajkem, s tím mistrem někde chodit, zkouší vám opravit to umyvadlo tady dlenc a ten hoch to fakt nějak zvládne, jo, stejně zase jako ten tygřík lovit, no tak najednou už tady toho mistra nepotřebuje a vymění vám těsnění a už vám tady voda neteče, vy mu dáte 500 korun nebo 1000 nebo kolik to teďka stojí, že jich málo a ten člověk je na trhu práce, něco dokáže lidem opravit, ne? No tak teďka, když nemůže chodit do školy, nemůže chodit na praxi, no tak samozřejmě to jeho vzdělání chřadne, nebo ta jeho dovednost, ke které se učí, aby se zapojil do společnosti a dokázal se uživit svoji rodinu a být užitečný. Vleky a lyžařské areály. Všechno, co jste říkal, vnímám, včetně dopravní zácpy směrem k hlavnímu městu, včera večer a tak dále, že jste na vleku vy a vaše dcerka, zatímco v metru jede milion lidí, všechno vnímám, ale základní otázka, je vám to obecné nedodržování pokynů, notabene v době nouzového stavu, sympatické lidsky, anebo nad tím kroutíte hlavou a říkáte si, tak jak se říkalo v Rusku, je to prosto tak? No tak upřímně, já jsem teda feci trvale bytem, čili já tam nic neporušuju, když tam jedu domů. Na vás se taky neptám, no, pane předsedo. Já vám rozumím, ale na druhou stranu, já si nemyslím, že ty lidi porušují nějaké opatření. No tak oni svějí v karavanu, nebo svějí někde u známých, to nějak zakázáno není. No a snaží se být na čerstvém vzduchu pro Boha, to je taky jako i ze zdravotnického hlediska normální. Přece nemůžeme tady ležet v nějakém sarkofágu a nehývat se 5 měsíců, no tak logicky doma děti nebo vnoučata, tak jdou na běžky, nebo budou sáňkovat, tam jsou jiní lidé, spousta těch lidí není vystrašených, spousta je, no tak logicky si třeba s nimi povídají, to taky není zakázáno, jo, tak k čemu to jako to chcete dostat, jo, a zase navíc, já si myslím, že jsou činnosti, které jsou nebezpečné, uzavřené prostory, hodně lidí, já nevím co všechno, lidé, kteří jsou nemocní, když tam mezi tím pobíhají, ale zrovna to, když jdou lidi bovují na svahu, no tak mi to nepřijde, že jakoby tím jakoby něco i reálně zhoršují z hlediska světové epidemie. Dobře, pane předsedo, ale vy jste byl jedním z těch, kteří byli občany zvoleni, aby zastupovali nás, prostý lid, co by zákonodárci. A nenamítejte mi, prosím, že Trikolora hlasovala tak nebo tak. Řekněte mi, jestli máte nějaké informace zevnitř toho politického prostředí, protože pokud by toto bylo pravda, co říkáte, tak kde je ta příčina? Někdo se tím baví, nebo někdo to dostává od někud poručeno, nebo je to velký omyl? Já jsem několikrát interpeloval ministra Havlíčka a co aspoň čtu v médiích, tak minister Havlíček hájil, ať jsou nějaká pravidla, vleky a lanovky se mohou otevřít. No, ale byl přehlasován, protože pan Hamáček, pan Babiš, Frimula, takový ti další, kteří sami teda moc ty opatření nedodržují, někteří z nich, jako by si spočítali, že těch lyžařů je málo, když to důchodců je hodně, tak je vlastně obětují. Já jsem teďka mluvil s panem, tím šéfem asociace lanovek, panem Juračkou, no tak ta situace je strašlivá. Ty největší hráči, ty největší střediska to nějak třeba vydrží, nebo banky jim půjčí, ale takové ty menší, ty jsou prostě na hranici krachu, jim nabíhají dluhy, to je prostě šílená situace. Jo? A přitom oni cítí, že to nemá žádnou jako
reálnou vědeckou podstatu, že tím zachraňují dědečky a babičky. Mm-hmm. A mimochodem, když se na to budeme dívat na tu epidemii jinýma očima, no tak čtvrtina zemřelých jsou lidé z domovů důchodců. Tak jsme z těch 500 miliard, když jsme dali čtvrtinu, to je 125 miliard korun, tak máme na jednoho z nich hodně přes milion. Jo, čili ten může mít osobního asistenta, testování úplně super, jídlo od Vollreicha, testování, aby je tam nikdo nenakazil. A tyhle ty lidi my nechráníme, nebo ne nějak moc, na to, že jsme vyspělá společnost a už před 40 lety jsme letěli do kosmu, no ale zakazujeme zdravému mladému člověku lyžovat a panu v lékaři, aby se uživil. To přes jako žádnou logiku nedává a já se těm lidem nedivím, že jsou rozuření teda. Pane předsedo, vy dneska zlobíte. A do této chvíle to bylo tak na trojku, abych byl upřímný. Já jsem se ptal na něco jiného. Já jsem se ptal na to, že vy jste člověk, který byl vůli všeho lidu zvolen do sněmovny. Všeho ne, ale... Vy víte co, parafrázuji, který výrok. A vy jste tam u toho, vy jste přinejmenším upramené. A já jsem, vy jste to krásně vyjmenoval, všechny ty důsledky, ale já se ptám vás jako analytickou hlavu šachisty například, kde to vzniká? Tak kdyby bylo pravda to, co tady konstatujete, a já s řadou věcí souhlasím, musím to tak říct, ale tak mi řekněte, to si někdo má, někdo to má jako zábavu, nebo je to opravdu to, že někde někdo zjistil, že toto bude velký kšeft, ty lidi zavřít a vyvolat strach, anebo někdo špatně analyzuje tu situaci? Na to se ptám. Dobrá, na abych nedostal čtyřku ještě, tak no, za C. Podle mě máme špatný strategický přístup k té věci. Ta vláda samozřejmě neví, oni žijí v pocitu, že něco zastavují a zase připouštějí, což je podle mě nesmysl. Ten covid podle mě třeba dneska možná ustoupí, že mrzlo. Fakt, až zase bude oblevat, zase nastoupí. Já netvrdím, že to je pravda, ale klidně je to možné. Ty virové nemusí takhle chovají, na fosilí to tak bylo. Jo? Víme o tom. Oni mě vadí to, že ta společnost se nebrání jako celé. Když můžeme mít civilní vojenskou službu, nahnat ty mladé, zdravé lidi do těch fečováků, do nemocnic uklízet, já nevím, co všechno. Můžeme zrychleně učit ty sestřičky mladý, já nevím, co všechno dělat. Všechny sestry, které kdysi to dělali, už to nedělají, je finančně motivovat. Z těch 500 miliard máme dát miliardu těm lékařům a sestrám, zejména těm sestřičkám, aby neodcházeli, protože řada z nich je přetížená a ty lidi se bojí, když ještě odejdou, tyhle dvě dají výpověď, že skutečně to oddělení přestane zvládat. Čili my místo toho, aby jsme se všichni zdvihli, úředníci mohli trasovat a já nevím, co všechno dělat na call centru, tak oni vlastně říkají, vydržte ještě 14 dní doma na gauči a vyčkejte a to je to řešení. Tohle to je jako, co já strategicky odmítám. Dobře, a kdybych teda po vás chtěl, pane předsedo, abyste řekl tři nejdůležitější body v boji proti covidu, tak jak si je představuje vaše politická strana. Ano, tak to bude. Za prvé. A zase jsme na trojce. Já jsem nedokončil tu otázku, pane předsedo. Tak já se omlouvám, já jsem dneska vaše politická strana, u které se může velmi lehce stát, že už za půl roku třeba bude mít větší vliv v poslanecké sněmovně a tedy prst třeba na tlačítku. Tak ať to občané vědí. Tak za prvé aktivita například u vakcíny. Já naprosto nechápu, proč máme nulovou soběstačnost v nákupu vakcíny, nebo třeba i ve vývoji. Když jsme země nositelů Nobelových cen, světových biochemiků, jako pan doktor Holý, čili mohli jsme to aspoň zkusit, když dáváme mnoho miliard na výzkum a všechno, mít vakcínu vlastní. Tak to je jednička. OK, to třeba to nejde, ale zejména máme ohodnotit, které ty vakcíny jsou funkční a které ne. Fakt, že splní naše standardy, máme stejně jako Maďarsko koupit AstraZeneca, tuhletu, támhletu a ať si každý zvolí, které vakcíny nejvíc důvěřuje, chce se nechat navočkovat. Druhá věc je uvažovat strategicky, to znamená snažit se tu společnost jakoby zdvihnout, aby pracovala. My jsme se vykašlali na chytrou karanténu a testování, trasování, to neexistuje. Vykašlali jsme se, jenom čteme, že v nemocnicích je málo místa, ale neřešíme, že tam je třeba relativně hodně těch sociálních případů, kteří nemají kam jít, aby jsme v nějakých lázních nebo nějakých provozech. Teda, až 40%, pane. Abychom doléčovali tyhle ty lidi, nahnali tam prostě dobrovolníky. Jo? Poslanců zasedá polovina ve sněmovně, no tak druhá polovina může pracovat na trasovacím call centru, když to přeženu. Mm-hmm. Jo? Kdyby přišel stát a řekl mi u nás Trikoloře, kde jsou sami mladí lidé, pracují, že nemáme za tolik peněz, no tak řekl, helejte, máte tady 6 mladíků, jednu dívku teda, no tak my si 2 bereme, protože jako teď je těžká doba, nebudou pracovat pro vás, ale budou, já nevím, co tady dělat, uklízet v nemocnici nebo někde v pečováku, něco pomáhat. No, tak to je určitě ono. No a třetí, pracovat s daty.
Tak hodnotí někdo teda, jaký má vliv metro na, na tu nakažlivost populace, nebo nemá, jo? Že funguje? Hodnotí někdo ty frvňáky versus těm fáťákům, jak jsou nakažení nebo ne? Abychom skutečně jakoby měli nějaká data, podle kterých se rozhodovat. Ale teď je to tak jako na náhodu, vláda sejde, něco neklesá, no tak radši to ještě necháme zavření, 40% občanů nějaký mají peníze od státu, oni to podporují, tak to je dobrá politická strategie. Já prostě s tím hluboce nesouhlasím, protože to strašlivě polarizuje tu společnost. Tady půlka lidí víceméně nemá dopady takřka žádné, mají zajištěný příjem, někteří mají méně práce, no a pak je třetina třeba lidí, která skutečně je ekonomicky na kolenou a ta společnost v té těžké době prostě nemůže to nechat hozený jenom na část společnosti, protože to nese obrovskou radikalizaci. Pane předsedo, před pár dny jsem v médiích zaregistroval jakousi zprávu, že Trikolora v této chvíli změnila názor na setrvání naší země v Evropské unii. Jaká je pravda? To úplně pravda není. My jsme akorát chtěli vyjasnit ten náš postoj, aby nás nefackovali z jedné strany i z druhé strany. A myslíme si skutečně, že referendum o setrvání v Evropské unii má být v našem právním řádu. A občané mají každé 4 roky, když jsou celostátní sněmovní volby, jak si rozhodovat, jestli ty pozitiva Evropské unie převažují ta negativa. Protože upřímně 60% našich zákonů jsou evropské směrnice. Tady vidíte, u vakcíny jsme už jen jak guvernie, ne? Tam nemáme žádný vliv. No a není možné, aby jsme združivě bojovali o těch 40% té správy země, jestli se má dělat babišovsky, nebo trikolorovecky, nebo pirátsky, nebo jak, a o těch 60% se nehlasovalo. Čili skutečně lidé mají právo mít plnou suverenitu a vyjádřit se, ano, ještě ty výhody převažují, setrváváme, anebo už je toho zešin všudy takto a nemůžeme, jako nechceme dál pokračovat. To si myslím je jako základní demokratická věc a po ničem jiném Trikolora nevolá. Jak bude kdo hlasovat, to už je jeho věc, ale stejně jako Babiš za 4 roky musí před voliče říct, ještě mě chcete 4 roky nebo už ne? No tak zrovna tak ta paní Leinenová a Merkelová musí dělat taky. Lidé, co zde žijí, musí mít právo rozhodovat o této zemi jako s plnou silou. Ne, že se o něčem nediskutuje, jak za komunismu, že to je vedoucí úloha strany, je napsaná v ústavě, mlčte. Takže to je náš postoj. Jsem rád, že jste přišel, pane předsedo. Podotýkám, že máme nové studio. Krásně. A vy na něm máte trošku podíl. Nevím, jestli to víte. Protože jsem v jednom rozhovoru řekl takto na závěr povídání, že máte jeden hlas. Za to jsem dostal anticenu pro nejhoršího moderátora a tu anticenu jsem vydražil za 112 tisíc na Aukru a byl to základní kámen vybudování toho nového studia. Tak vám za to děkuju. Ježiš, to mám radost. No, a takhle. Protože už jsem mezičase dostal další zlatý citron a chci třetí, tak řeknu na závěr, že máte jeden hlas. No, aby to nemělo klesající ten ekonomický přínos, jako ty mezní náklady, ale super, jsem moc rádi, no a my prostě budeme hájit lidi, kteří z ničeho dělají něco, na tom ta země stojí, takže doufám, že jak si vám to vrátíme aspoň správným hlasováním a správným postojem. Naschledanou. Tak jasno. Naším hostem byl Václav Klaus.